Vážení přátelé, zdraví vás vypravěč Bany u dalšího videa z hradu Vízenburg. Dneska se nebudu procházet. A byl jsem požádán, abych rozšířil do světa informaci o tom, že lidi z Natahu a Rudox Tavern, říkám to správně, doufám, že to vyslovu správně, Rudox Tavern, dávají dohromady knížku jako supplement pro D&D 5. edice. A já jsem dlouho přemýšlel, o jakém tématu bych v souvislosti s tímhletím měl mluvit. A napadlo mě samozřejmě mluvit o inspiraci. Já už jsem se o tom několikrát zmiňoval, určitě jsem několikrát na tohleto téma narazil. Nevím, jestli jsem udělal, myslím si, že jsem neudělal přímo video na tohleto téma, ale proč si o tom trošku nepohovořit. Do odkazu videa, nebo do popisku videa, dám odkaz na jejich startovač. Ne, že by to bylo životně nutné, protože očividně mají dostatečně velkou základnu na to, aby měli backnuto v podstatě, a jestli to se nepletu, za 5 hodin. Mají mnohonásobně backnuto a teď už jde jenom o to, jak moc z toho udělají, jak velká knížka z toho nakonec bude. Takže v odkazu videa najdete, nebo ve videu v popisu videa najdete odkaz na jejich Kickstarter, kde se můžete zúčastnit, pokudže hrajete D&Dčko 5. edice. A pokudže se vám líbí mít předpřipravené věci, tak to rozhodně zvažte. No a k tomu tématu inspirace, protože co tohle vlastně je? Ta knížka, kterou si tímhletím způsobem pořídíte, je pracovním zdrojem, je zdrojem inspirace, bych to tak řekl. Protože ne vždycky a ne všechno chceme tak, jak to ten autor myslel, Gor, v tomhletom našem koníčku. Respektive začnu jinak. Setkávám se s tím, že spousta lidí si chce svoje příběhy a svoje světy vytvářet sami, protože to považují za jakousi hrdost, že je to jejich svět, jejich příběh, všechno musí vymýšlet, což nerozporuju. Ovšem z vlastní zkušenosti vím, jak je to sakra náročný. Vytvořit si vlastní svět, zmapovat ho, vymyslet spoustu lokalit a dát do toho nějaký tenhle ten svůj feeling. Nebo dá do toho svoji vlastní energii. To samé, když vymýšlíte svoje vlastní dobrodružství, když vymýšlíte kampaň, tak to stojí spoustu práce. A i když to vymýšlím opravdu jakoby z voleje úplně sám, tak je v tom jistá dávka inspirace. A tohle to si musí člověk každý uvědomit, nebo měl by si uvědomit, jakmile něco tvoříte, tak to tvoříte s tím, co už znáte, co už jste do sebe nasosali. Pokud si to neuvědomujete, tak je to taková pasivní inspirace. Všechny knížky dobrodružní, všechny příběhy, které jsem kdy viděl, všechno tohleto mě ovlivňuje, mě inspiruje. A já vymýšlím ten svůj kontext, ten svůj obsah na základě toho, jaký mám zkušenosti, jaký mám vědomí, co už znám. To je to pasivní. No ale my to samozřejmě můžeme dělat i velice aktivně. A není to nic špatného. Spousta lidí vám řekne, no, to je takový jako, já nevím, vykrádání pána prstenů. Prostě, když si řeknete, že uděláte epický příběh o něčem takovým, tak vám řekne, kdybyste si řekli, prostě udělám epický příběh jako ze země, jako ze Středozemě, tak nemusíte mít starost o tom, že by to bylo vykrádání pána prstenů nebo Tolkiena. Nebo když, já nevím, budete dělat barbarský nějaký ságy, tak to není vykrádání Konana. Pokudže k tomu přistoupíte tak, že je to pouhá inspirace. Vykrádání by to bylo v okamžiku, kdy vezmete ten příběh a prostě tam prdnete jinou postavu a odehrajete ho a budete tvrdit, že jste to vymysleli. To taky není úplně ono. Neříkám, že nemůžete, můžete prostě říct, OK, odehrajeme si kampaň Pán prstenů a vy budete hrát tyhle ty figury, dobře, můžete je pojmenovat jinak, nebude to Frodo, ale vymyslete si jiný jméno a můžete to odehrát, ale v tu chvíli nemůžete tvrdit, že je to vaše, že jo. Ale v okamžiku, kdy si to vezmete a řeknete si, tohle je moje inspirace, já bych chtěl, aby to bylo tak, a teď to začnete rozebírat, teď si z toho začnete vybírat ty svoje věci, ty svoje kousky, začnete to transformovat k tomu svému, tak už to můžete považovat za svý dílo. Otevřeně si řeknete, je to založený prostě na Středozemi. Já jsem si vzal mapu Středozemě, já jsem si vzal historii Středozemě a my v tom hrajeme můj originální příběh. Tadyhle prostě jsem si přidal nějaký území, který Tolkien třeba neměl propracovaný, nebo někde prostě můžete hrát na východu, že jo, ty divoký kmeny, který přišli z východu. To, nevím, jestli to měl Tolkien někde rozpracovaný, jakým způsobem tam žijou, jaký tam jsou města. Můžete si v tom odehrát celou kampaň. Vezmete si inspiraci, vezmete si něco, co jako zdroj použijete a přetvoříte si to k tomu svému vlastnímu obrazu. To přetvoření je v tom inspirování hrozně důležitý, protože koho by zajímalo číst napodobeninu Tolkiena, nebo koho by zajímalo hrát příběh, který už jako někde četli.
budou lidé mnohem víc zaujatí, pokud že to bude nějakým způsobem šmrncnuto vámi. To znamená, vy, ačkoliv už se vezmete tu inspiraci, taky nějakým způsobem přikrášlíte, přetvoříte, dáte do toho svoji duši uměleckou a tím se to změní. A samozřejmě, když chcete, aby ta inspirace nebyla tak šíleně cítit, protože já nevím, když se dobře budete inspirovat Středozemí a nechcete, aby z toho na první pohled jako bylo čnilo, že jste se inspirovali Pánem prstenů, tak do toho přimícháte ještě další inspiraci. Víte, takový kotlík. Vy si řeknete, dobře, tak Středozem, OK, ale já chci, aby tam byly slovanský prvky, takže vezmeme slovanskou démonologii a přimícháme tam slovanský bohy. A přimícháme třeba událost, která se stala kdysi dávno, já nevím, stěhování národů, místo toho. A jakmile to tímhle tím způsobem začnete míchat a začnete přemýšlet nad tím, jak to udělat, jak to upravit, jak se to udělat, aby se vám to líbilo, tak už to není vykrádání, už je to inspirování se nějakým způsobem tím dílem. A vytváření svých vlastních osobitých obsahů. Pardon? Já jsem mi tam rozdivočili psi. Co jsem to chtěl? Takže ve chvíli, kdy vytváříte svůj vlastní jakovýhle osobitý ten, tak už ačkoliv jste inspirováni a ačkoliv víte, čím konkrétně jste se inspirovali, tak je to pořád vaše práce. A to je krásná věc, proč jsem mluvil, nebo proč o tom mluvím v souvislosti s tím suplementem do D&Dčka. Protože vytvářet svůj vlastní obsah prostě stojí spoustu a spoustu starostí, nebo spoustu a spoustu práce. A je mnohem jednodušší si vzít něco, co už existuje, a třeba si to nějakým způsobem upravit. A když jde o naše vlastní hraní, když hrajete roleplay game, tak ve skutečnosti s tou, řekněme, tím vykrádáním zase taky nemusíte mít až tak velkou starost, protože jsou vytvářený suplementy, které jsou udělané schválně pro to, aby vy jste v nich hráli. Takže si můžete koupit knížku s mapama z Forgotten Realms, nebo teďka můžete backnout na taháče s Rudokem a dostanete knížku, která je připravená, abyste podle ní hráli. Což ale neznamená, že musíte striktně od A do Z. Vy to opět můžete vzít naprosto jako inspirativní text a můžete si říct, tohle se mi líbí, tohle použiju, tohle se mi nelíbí, tohle nepoužiju. Teď zabíhám trošičku do jiného tématu. Zabíhám právě do toho, jestli je pracnější, nebo do tématu, jestli je pracnější si vytvářet svůj vlastní svět nebo používat tyhle ty suplementy. Já bych byl ochotný tvrdit, že je mnohem pracnější vytvářet svůj vlastní svět, protože se nezbavíte těch hlavních nevýhod toho používání suplementů. Když totiž vytváříte svůj vlastní svět nebo svůj vlastní obsah, svůj vlastní kampaň a tak, tak vás to stojí tu energii, kterou tomu musíte věnovat, musíte nad tím přemýšlet, musíte si dělat zápisky, musíte nějakým způsobem si to kategorizovat, musíte v tom neustále udržovat přehled, strávíte na tom spoustu hodin, budete nad tím muset hodně jako pracovat. Ve finále je to všechno vaše, je to všechno přesně podle vás, což je ta největší výhoda. A pak samozřejmě záleží tím, jak moc veliký jste to udělali. Protože když to není tak veliký, tak jste schopni si to pamatovat. Z týdne na týden, podle toho, jak hrajete intenzivně, ale představme si, že prostě hrajete jednou týdně, tak se vám to neustále točí v paměti, neustále si to udržujete. Pokud je ten obsah je nějaký jako rozumnej, tak jste schopni vždycky vědět, co tam bylo, kde to tam bylo, máte to naučený. Jakmile se to ale začne nafukovat, bude to trošičku větší, tak už se vám velice snadno stane, že jste něco vymysleli, udělali jste si poznámky, řekli jste si, jo, dobrý, super, tohle to tady mám hotový, a pak jste hráli, já nevím, čtvrt roku budete hrát někde úplně jinde, a pak najednou zjistíte, že tu informaci potřebujete a vy víte třeba, že tam někde je, ale stejně si ji nepamatujete. Takže si stejně budete muset prostě zajít do těch svých poznámek a začít tam šmátrat a vyhledávat si tu informaci, kterou zrovna teď potřebujete. Samozřejmě vždycky je tam ta možnost, když se narazíte prostě na nějaký chvíle, kdy vy nebudete honem vědět a nebude se vám chtít procházet těch svých ty svý stohy poznámek, tak prostě nějak to vymyslíte a pak to zase zpětně zapracujete. Jde to. Takže tohle je varianta, když si to vytváříte sami. Když to nevytváříte sami, když si koupíte knížku, která už je připravená, takovýhle suplement, napadá mě, že já mám doma, jak se to jmenovalo, zapomenutý země, tak tam přesně ostrov, ostrov si myslím, že tady tam byly jako různí knížectvíčka, různí rody a spoustu informací k tomu. Někdo to za mě vytvořil, někdo to za mě zmapoval, někdo to za mě promyslel a všechny tyhle ty poznámky ucelil do této knížky. A na mě bylo jenom si to přečíst a v podstatě se to naučit. Když se učíte něco cizího, tak je to přesně o tom, že
musíte si to přečíst, musíte to dostat do paměti, musíte o tom stejně taky přemýšlet a spoustu toho prostě do té paměti nedostanete. Když to, oproti tomu, když to vymýšlíte, tak se to v té paměti, v té hlavě udrží mnohem snáz. Na druhou stranu zase nemusíte to vymýšlet, nemusíte nad tím přemýšlet, nemusíte hledat logické souvislosti, nemusíte to ucelovat, nemusíte neustále konfrontovat, jestli tato nová událost bude mít správný dopad, nebo jestli vám to celý nerozbije. A když se potom budete potřebovat k něčemu vrátit, protože když se to celý přečtete, tak budete mít aspoň trošku představu, kde co je. A zase najednou zjistíte, že teď najednou potřebujete něco zjistit, tak máte tu knížku, která je vymyšlená, která je udělaná s tím, že to tam je skategorizovaný, že víte, kde to máte hledat a budete listovat. Nebudete hledat ve svých poznámkách, budete hledat v poznámkách, který nějaký editor ještě úplně nejlíp dal dokupy, aby to bylo koukatelný, aby to bylo čtivý, aby se s tím dalo pracovat. Takže zatímco, když si to tvoříte sami, to máte jako byli v hlavě, ale většinou pak nemáte ty myšlenky ucelený, máte prostě spoustu poznámek, teď hledáte, kde jste si tu, kde je ta správná mapka, co na to odkazujete. Když si pořídíte ten suplement, tak si to párkrát musíte přečíst, musíte se to naučit, ale zase pak máte mnohem jednodušší práci s tím, kde to v té knížce je a tak dál. Takže já jsem v současné chvíli docela jako nakloněný tomu, že pořídit si nějaký takovýhle suplement, pořídit si už vytvořený svět, ve kterém můžete hrát, vytvořený příběhy, který vy nemusíte vytvářet. Vy prostě prdnete tu družinu do světa, který je zmapovaný, který je vytvořený. Když se vás zeptají, co je tamhle za kopečkem, tak vy se podíváte na tu správnou mapku a víte to. Nemusíte nad tím přemýšlet, nemusíte to vymýšlet, nemusíte si dělat zpětné poznámky, aby vám to dávalo smysl s tím, co jste si vymysleli předtím. Víte to. Můžete, prostě je tam něco takového. Ten obchodník vám řekne za tímhle tím kopcem je pobřeží a za tím pobřežím mohu, který se jmenuje takhle a pak je to. A dál to můžete pustit z hlavy, protože víte, že tam ta mapka je, že to někdo vymyslel, že to někdo promyslel a že to fakt má tam. Víte, která stránka, nebo najdete si, která stránka, to já rovno to můžete popisovat. Je to výrazně jednodušší na tu přípravu toho. Proto si myslím, že tyhle ty suplementy mají smysl a proto já osobně koukám teďka v současné chvíli taky na to, kde něco takového vyštrachat. A na jednu stranu mě hrozně mrzí, že jsem tady na hradě Wiesenburg, na jednu stranu mě to hrozně mrzí, protože jsem z ruky, nejsem v Praze. Kdybych byl v Praze a kdybych hrál D&Dčko, tak bych se považoval za osobu v centru dění českého roleplay game a určitě bych byl zapojený ve spoustě takových věcí a určitě bych se tomu hodně věnoval. Leč mě nezbylo, než já nevím, zapojit se třeba do dračí hlídky, která mimochodem taky připravuje takovýhle spoustu a spoustu dobrodružství a suplementů a tak dále. Ty zapovězení země. Tady v Čechách toho vzniká spoustu a já si myslím, že je to skvělá věc je používat. Takže tohle video mělo být o tom, abyste se dozvěděli i vy, kteří sledujete pouze mě a nesledujete na tahu. Abyste se dozvěděli o tom, že existuje nebo že vzniká suplement D&Dčkovej na edici 5e, který vytváří lidi z natahu a z Rudox Tavern. Já jsem ještě nemluvil, o čem to je, že jo? Je to o pouštích. Je to pouštní prostředí, kde píšou tam, že jsou inspirovaní pohádkami Tisíce a jedné noci, takže si myslím, že to bude velice zajímavé, pokud že nehrajete v pouštním prostředí a nadchlo vás tato myšlenka, že byste to mohli třeba jenom zkusit, tak za nevelkou částku si můžete pořídit PDF-ko týhletý knížky právě tím, že je beknete. A nebo jestli máte radši fyzické knížky, tak si ji rovnou koupit. A i když třeba nehrajete to D&Dčko, tak věřím tomu, že to bude velice inspirativní právě z hlediska toho, že tam budou předpřipravené věci, které budou mít hlavu a patu, které budou použitelné na jakýkoliv dobrodružství, jestliže chcete se svými kamarády hrát. Věřím tomu, že suplementy a tyhle ty věci mají smysl a jsem hrozně rád, že v české komunitě tohleto vzniká. Já bych strašně rád se do něčeho takového i zapojil. V dračí hlídce jsem dělal nějaký mapky, teďka jsem dělal zase nějakou mapku ještě do to už není altar, to je Promitago do nevím ani jak se jmenuje to dobrodružství, takový plovoucí, to je jedno, prostě jsem tam nějakou mapku udělám, jsem asi schopný to vymyslet, ale nejsem v Praze a nehraju D&Dčko. Tak, doufám, že tohle video bylo aspoň trošku inspirativní, že se pod něho naučíte využívat inspiraci a že i když jste třeba PJ nebo tvůrce, který si říká, že ne, že chce všechno jako vytvořit sám, tak třeba se na to zkuste podívat tím způsobem, že ačkoliv to, jak jsem říkal, ačkoliv to tvoříte sami od píky, tak je pořád vás inspiruje to, co už jste zažili, četli, i když si to třeba neuvědomujete.
ale rozhodně stojí za to se po inspiraci pídit naprosto cíleně. Děkuju vám za pozornost a já se zase někdy ozvu.